No. Ne, Maru, já teď si natáčet. Jeď, Verunko! Rozkřápej, koho? Ježiš, jak můžeš si dělat tu atáku, tady máme fanouše. Já nechci s tím kolem. Ale to jsem se pěkně zabil, ale to viděl, že máme rozdat do toho stromu. Ještě to mají kolo brzdí, takže tak to se brzdí jako zbuzdává v rybníce, takže jako to nechci pokud. Tak musím začít brzdit tady někde. Tady už někdo jede. A kdo pak nám to jede? Verunka! Naše sexy Verunka!